Ve Volkrově údolí bylo znovu rušno. Tento lesopark byl totiž centrem dění už tradiční akce nesoucí název Den země. Město Sně nad ulicí akci pořádá především z toho, aby jsme si všichni uvědomili, jak planeta Země je pro nás důležitá a jak bychom se možná i někdy k ní měli chovat. Tomuto dní, který je vnímán jako oslava přírody a jara, přálo rovněž počasí. Tradičně tady máme 10 zastávek, zároveň to je proto, aby se děti něčemu naučili, takže jsou tady třeba zastávky o rybách, rybářů. Zároveň je to i funkční v tom, že pokud někdo chce, tak se může přihlásit do rybářského kroužku. Akce určená především pro děti základních a mateřských škol v Ústí nad Orlicí, ale samozřejmě může přijít kdokoliv z veřejnosti. U jednotlivých zastávek se mohly děti podívat například na ukázky rybích hlav a také se něco nové dozvědět o rybách. V rámci výstavky bylo možné vidět i mořské živočichy. Můžou se děti podívat, jak vlastně vypadá SpongeBob, protože to znají z pohádek, ale já tady mám opravdu mořského SpongeBoba. Mám tady třeba vajíčka žraloků, nebo i hvězdice, ježky, mořský a podobně. Opodál si malí návštěvníci mohli postavit a poté také vyzkoušet vodní dílo. Děti se na stánku Červeného kříže naučili něco ze záchrany lidského života. K vidění byly i koně z nedalekého hřebčína. Máme tady i našeho lesníka, který ukazuje se svými kolegy, jak vypadá třeba železný kůň. To jen tak nikdo nezná, takže máme tady jak živého, tak i železného koně. Je to náhrada vlastně za živý koně v lese. A v dnešní době se to využívá v probírkových porostech, což jsou porosty mladšího věku z 40-50 let, kde se větší technika nedostane. Žízeň děti uhasily čajem z divizny feniklu nebo z kořápek ořechů. Chuťové buňky poškádly u stánku střední odborné školy a středního odborného učiliště Lanškroun nebo u včelaře, kde se dozvěděli něco o sladkém medu. U Ústavu pro hospodářskou úpravu lesů poznávali listy stromů nebo skládali puzzle.